světu zář svou slunce dává, hvězdy smí už zase spát. A vůní květů cítím na lukách, to mám moc rád. A zpěv ptáků všude zní, duše má svůj sen sní. Jsem tu já jen a poník, v dnešním ránu se... Moji nádherní hřebci! Moji krásní hřebci! Moji skvělí hřebci se zlatými hřívami! Copak jsem se o vás dobře nestaral? Jaký mizera vás ukradl? Dva mizerové, nikdo jiný. Byli to tví bratři. Co? Pojďme do města. Znám zkratku. Tu nejrychlejší. Rychle, mladý pane, naskoč si. A dívej se dolů. Skvělý poníku. Poníku. Promiň, a teď se drž pevněji. Pevněji se držím. Sluníčko, když vychází, rád se já vždy dívám, jak po lukách rozhází drahokam příval. Ach, vy louky plné kvítí, rád vás mám, když slunce svítí. Rád vás mám, když slun... Ach, vy koně, koníčci mí, koně dobrý, zlatohřívý, nebyl jsem k vám hodný snad. Přece čert vás neukrad. Ne, čert nebyl takhle zlý. Bratři ti je ukradli. Vím, že jsi smutný, proto rád ti budu nyní pomáhat. Vyskoč na mě, jestli chceš. Jen pozor, ať nespadneš.